Ahoj, já jsem Vojta Růžička. Dneska vám budu povídat o Spring AI, takže obrácená pyramida. Tohle je, co je vlastně Spring AI, tak je to zjednodušeně taková vlastně vrstva abstrakce nad těma konkrétníma AI platformama. Takže jestli třeba pracujete se Springem nebo s Javou, tak klasicky, když pracujete s databází nebo s cache nebo s nějakým messagingem, tak nepracujete většinou s apíčkem té konkrétní implementace, ale máte tam nějaký unifikovaný apíčko, nějakou abstrakci. Takže když pak vlastně třeba měníte tu implementaci, tak v tom kódu se nic nezmění, protože vlastně není tam žádný impact. To apíčko je stále stejný. A taky to vlastně nějakým způsobem redukuje tu komplexitu, že vás to třeba odstíní od nějakých konkrétních implementačních detailů. A tohle je teda přesně Spring AI pro AI platformy. A třeba s tou databází asi nebudete jako každých 14 dní měnit databázi, takže jako tam to nebude ta výhoda tolik vidět. Ale zrovna u toho AI, kde se to hodně mění a furt vznikají nové věci, nové featurey, něco zaniká, tak tam zrovna tahle ta univerzálnost dává docela smysl. Tak, co se týče podporovaných feature, tak je to taková ta klasika, co byste asi čekali, práce s textem, s obrázkama, audio, nějaký vlastní data, plus nějaký zajímavější věci, jako třeba verifikace AI odpovědí pomocí jiného AI. A se podíváme víc do detailu na to. Tak. Takový klasický problém je, že když vy takhle si povídáte s tím AI, třeba v tom chatu, tak vy mu pošlete nějakou textovou zprávu, nějaký string a dostanete zpátky nějaký jiný string. Což takhle je hezký, když v nějakém okýnku si jako s někým chatuju a jako uživatel se chci podívat na tu odpověď. Ale když vlastně s tím pracuji v aplikaci, třeba generuji nějaký AI data, jako nějaký instance, nějaký třídy třeba, tak tohle není úplně vhodný. Já potřebuji něco, co má strukturu, kterou já předem znám a pak můžu vlastně strojově zpracovávat ty vygenerované data. Potřebuji, aby to bylo něco jako třeba XML, JSON nebo Javová třída, abych mohl unifikovaně s tím pracovat. A tohle hodně právě zjednodušuje Spring Boot, to znamená, já místo práce s klasickým textem, tak mu pošlu nějakou otázku, řeknu, hele, dej mi nějaký dobrý filmy třeba, ale nevracej mi to jako text, ale vrať mi to jako instanci téhletý třídy movie, nebo list těchto instancí. A on to všechno jako přechroustá, odstíní mě od těch detailů a vrátí mi už vlastně javovský objekt, s kterým já můžu dál pracovat. A to ty modely většinou jako neumějí out of the box, takže je potřeba to nějak jakoby našindlovat. A je docela zajímavý, jak tohle se under the hood řeší, je to vidět trochu. Funguje to tak, že já vlastně mu dám nějakou tu odpověď, řeknu, dej mi ty filmy. A bude to chtít zprátky jako movie class. A Spring AI to dostane a podívá se na movie class, zapojí nějakou reflexi, podívá se, jaký tam jsou vlastně nějaký fieldy, jaký mají jména, datový typy. A na základě toho on vlastně připraví nějaký JSON schéma, což je vlastně takový přepis toho, jaký JSON má vypadat, jakou má mít strukturu, jaký fieldy. A on pak vlastně tady nahoře mám jenom tu svoji základní odpověď, na co jsem se ptal. A tady dole k tomu ten Spring AI za mě přilepí něco jako, hele, až budeš odpovídat, tak mi vlastně dej mi odpověď, která bude v JSONu, ale musíš respektovat přesně tohleto JSON schéma. A když pak Spring vlastně dostane JSON, tak s tím už se dá jednoduše pracovat a překlopí to do jakýhokoliv formátu, potřebuje třeba javovskou třídu nějakou. Další takový klasický problém je, že když já se ptám na nějaké jako nové věci, tak on většinou jako neví. Pokud třeba ten model neumí přímo jako prohrávat web, tak on jako v určitém okamžiku je tam cutoff, kdy se ten model dotrénuje a pak už tam jako nový data nejsou. A takže když se zeptám, kdo je třeba teď prezident nebo jaký je kurz koruny vůči dolaru, tak on prostě nebude vědět s těmahle úplně novýma informacemi. A další věc je, že kromě těch nových informací, on neví tak nějaký jako neveřejný informace. To znamená, když já budu používat nějakou tu AI aplikaci ve firmě, tak on nebude znát moje firmní data, nebo nějaký data, na kterých se nemohl trénovat. A
Já bych mohl nějak jako dotrénovávat ten model a nějak ho jako fine-tunovat, ale to je prostě drahý, pomalý a nikdy to nebude jako v reálném čase. Stále tam bude nějaký takový ten cut-off. A jedna z věcí, která se dá použít na tohleto ve Spring AI, je takzvaný function calling. A to funguje tak, že zase je to takový trochu jako našindlovaný tím, jak se skládá ta odpověď, podobně jako s tím, otázka podobně jako s tím JSONem. A je to, že já mu pošlu nějakou teda otázku, na kterou třeba on neví, protože je příliš nová. Takže se zeptám, jaký se dneska hrajou filmy v Praze. A on neví, protože prostě jako má starý data 2003. Ale já mu k tomu ještě připojím. Hele, tady jsou nějaký funkce, tady je nějaký APIčko, má takovýhle endpointy, parametry, vstupy a ty ho můžeš zavolat, kdybys náhodou potřeboval nějaký dodateční informace. A těch APIček může být jakoby spoustu. A on to dostane a řekne, aha, tak co s tím udělám? Já jako nemám odpověď na to, co se tam dneska hraje, protože prostě je to nový, nevím. Ale dostal jsem tady nějaký APIčka, tak se podíváme, jestli něco z toho by mohlo být relevantní. A tak se podívá na ty jména těch jako funkcí, sám dokáže nějak chytře vyhodnotit, jako co by měl teda zavolat, co by tam měl dát jako vstup. A zavolá nějaký to moje APIčko nebo cizí APIčko. A z něj dostane nějaký teda konkrétní filmy, úplně real-time aktuální data. A teď vezme ty data, které dostal ode mě, jako takový kontext, vezme ty data, které už má svoje, na kterých jako předtrénovaný, dá to dohromady, přechroustá to a na základě toho mi vrátí nějakou odpověď, která je úplně na základě real-time dat. A nejenom, že to jsou jako real-time data, ale já tam můžu poslat, co chci, že jo. Můžu mít nějakou conditional logic, kde se budu jako rozhodovat, co za jakých okolností mu dám k dispozici. Takže tohle je docela užitečný, ale má to svoje omezení. Jedna z takových klasických věcí je, že ono to nefunguje úplně dobře na velký datasety. To znamená, typicky tyhle ty AI platformy fungují tak, že já platím za objem vstupu, který tam posílám, a platím za objem výstupu. A ještě ten vstup, který tam pošlu, tak má nějakou jako horní hranici. A samozřejmě čím víc těch dat tam pošlu, tak tím je to pomalejší na network, na zpracování. Takže já se chci vyhnout jako nějakým velkým datasetům. A čeho se dá vlastně využít tady toho, co Spring AI taky umožňuje, je, že se vlastně budou nějak utilizují vektorové databáze, což je vlastně typ databází, který umožňuje uložit data jako vektorovou reprezentaci. A k čemu je to vlastně dobrý, jestli to je trochu vidět ty detaily, tak já když se ptám těchto vektorových databází, tak se neptám na konkrétní match. Neptám se prostě na konkrétní jednu informaci, ale ptám se na nějaký jako na nějakou podobnost. Takže já třeba se tady zeptám na něco o kočkách a ono mi to nevrátí jednu konkrétní informaci o nějaký jedné kočce, ale podívá se jako s nějakým okruhem podobnosti, s nějakou mírou podobnosti mi najde všechno, co by mohlo být relevantní k tomu mýmu dotazu. A toho se užívá právě proto, že já si můžu takhle on demand vysasat relevantní data, které potřebuji pro ten svůj dotaz a připojit jenom to, co on doopravdy jako zužitkuje. I když mám prostě petabajty dat, tak tam pošlu prostě pár kilobajtů nějakého textu, jenom který je relevantní. A jako v detailu to funguje tak, že tady já vlastně můžu mít nějaký jakýkoliv zdroj dat, ať už to jsou nějaký PDF, text, obrázky, office dokumenty, cokoliv. A já to, vlastně ten Spring AI to dokáže zpracovat, dokáže to pro mě nějak přechroustat. A nějak unifikuje ten formát, rozdělí to na nějaký menší manažovatelné celky a uloží to do té vektorové databáze. A pak, když já už tu aplikaci začnu používat a přijde vlastně nějaký uživatelský dotaz, tak uživatel se na něco ptá se zase, já nevím, na JOpenSpace, jaký budou přednášky, což zase není veřejná informace, ale já jsem do té vektorové databáze nacpal všechno o JOpenSpaceu. A on na základě toho mýho dotazu zjistí, že tam má teda nějakou vektorovou databázi a podívá se do ní a zjistí, jaký jsou relevantní data k tomu, na co já se ptám. Takže bude hledat něco o přednáškách, o JOpenSpaceu a vytáhne to z té databáze. A k tomu mýmu původnímu dotazu, který já jsem posílal do toho AI, tak to zase přilepí jako nějaký kontext. A to pak jako jeden balíček pošle tomu modelu a model teda ví, jo, tenhle člověk se ptá na tohle
A tady jsou nějaké relevantní informace o JU OpenSpace, který můžeš zužitkovat pro ten svůj processing. A on zase se podívá na to, co umí z toho tréninku, na to, co dostal ode mě a vyhodnotí z toho nějakou odpověď. Takže výhoda je, že já můžu mít nějaký obrovský objem dat, ale vždycky se velmi rychle a efektivně dokážu vlastně ptát jenom na relevantní příbuzný data. Že to, jako, co jsem neřekl, že je výhoda, že ty vektorové databáze jsou hodně optimalizované pro tenhle ten jako vyhledávání pomocí té podobnosti. Tak, tady je ukázka, jak třeba se ukládají ty data v té vektorové formě, ať už ta vektorová část plus ty data, který to reprezentuje. Tady, kdyby vás to zajímalo, tak je vlastně Gitový repozitář, kde je implementovaný všechno, co Spring AI prakticky umí. A je to na datech z JOpenSpace, takže tam se můžete podívat, spustit si to a tady už pak si můžete prohlídnout nějaký další pak třeba ukázky kódu, aby bylo vidět, jak se s tím pracuje. A co je na těch ukázkách právě hezky vidět, je, že ono je to strašně jednoduchý. Já jsem odstíněný opravdu od vší té komplexity, nemusím vědět žádný implementační detaily, jak se liší ty jednotlivé platformy. Já jsem předtím o tom prakticky nic nevěděl a dokázal jsem na pár řádků vlastně udělat prakticky cokoliv jsem chtěl. Tak jo, děkuji za pozornost a jestli máte...